na to stejné chystají účastnice druhého semifinále, mezi kterými figuruje třeba i Ivet Lalovová Kuliová, mistrně Evropy z roku 2012 z Helsinského stadionu, která už má na letošním mistrovství Evropy jednu medailovou radost, je ze stříbra a vybojovala ji na dvoustovce. Marika Popovičová, 26-letá Polka, bronzová ze štafety z Barcelony z roku 2010. Semifinalistka halového mistrovství Evropy na 60. letos. Na loňském mistrovství Evropy Švýcaři drží palce Salome Koraové, druhé ženě švýcarského halového šampionátu. Tatiana Lofamakanda Pintuová z Německa, dívka, která má angolsko-portugalské kořeny. A teď už Iveta Lalovová, zmiňovala jsem ten evropský titul z velkého šampionátu, je také halovou mistrní na dvoustovce, to ještě v dobách, kdy se dvoustovka běhala v hale. Letos startovala i na mítincích Diamantové ligy v Oslu, skončila třetí právě na 200-metrovém sprintu. Natalia Pogrebňáková byla pátá ve finále dvoustovky tady v Amsterdamu, závodnice klubu Dynamo Charkov a vítězka policejního šampionátu. Doreen Dorcas Bazolová z Portugalska, původně rodačka z Konga, která přijala portugalské občanství letos v květnu a bylo jí povoleno startovat v barvách její nové země. Gloria Huperová, to je rodačka z města Verona, její rodiče přišli do Itálie z Ghany, a ještě Jennifer Galézová, třetí z mistrovství Evropy juniorek v roku 2011, nebo čtvrtá žena mistrovství Evropy týmu z roku 2014. Letos běhaly nejrychlejší časy, stejné časy zaběhly Iveta Lalovová-Kuliová 11:11 a stejný čas zaběhla také Natalia Pogrebňáková, ukrajinská naděje. Dráhy číslo 5 a 6 jsou tedy obsazeny největšími favoritkami. Iveta Lalovové drží v ledišti palce její manžel, bývalý vynikající italský sprinter Simone Collio. Výborně vyrazila Pintuová do toho závodu a teď z toho těží německá sprinterka. Lalovová zůstala trošku zpět a teď svádí souboj s Ukrajinkou a také s Němkou. Jak to dopadne? Bylo to velice těsné, ale vypadá to na vítězství Lalovové. Iveta Lalovová tam byla sevřena oběma soupeřkami, ale nakonec se podle všeho dokázala provléknout až k prvnímu místu. Čas vítězné sprinterky neoficiálně 11:27. A výrazně za tím úvodním super rychlým časem Daphne Schippersové. I to o něčem hovoří. Ano, Lalovová Kuliová je první 11:26, ale za ní to bylo velmi těsné. Byl tam souboj Pogrebňákové a Pintuové. Pintuová ho nakonec vyhrála. Je o jednu setinku pomalejší než Lalovová a patří druhá příčka a má jistotu v finále. Pogrebňáková stejný čas, ale o tisíciny pomalejší než reprezentantka Německa. Ale 11:27 by zatím na finále stačilo i tak. Záležet pochopitelně bude na kvalitě toho třetího závěrečného semifinále. Čtvrté místo Huperová, páté Bazolová, Galeová,